Ahoj, lidé dobří. Upečeme si spolu mafíny. Tady mám 200 gramů hladké mouky. Přidám jeden vanilkový cukr. Jeden prášek do pečiva. Trochu soli. A 100 gramů cukru. Já mám krupici. Teď ty suché věci spolu takhle promíchám. A pokračujeme. Jeden bílý jogurt. 150. gramů, no teď jsem si syrovátkou pokecala sporák. Ach jo, no já, to bych nebyla já, abych aspoň jednou při každém vaření něco nepobrindala. Tak jak jsme řekli, bílý jogurt, dvě vajíčka, a 6 polévkových lžic oleje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teď mám tady formu s papírovýma košíčkama a jdeme ty košíčky teda plnit.
forma je naplněná. Troubu na 180. Měly by se péct 10 minut. Tady máme hotové naše mafiny. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 jich máme. Teď budou chladnout a já si mezi tím připravím polevu. Teď mám tady rozehřátou čokoládu. Lépe řečeno polevu. A mafinky si tou polevou budu potírat. Mám tady zdobítka, ale nevím, jestli to na tom bude držet. Ano! Je ti hlasí, že přišli domů. Jsou hodný. Už to zaschlo mezi tím. To asi nic nevidíte. To potírání. To tam sypneme hned z dobítka. No, ještě jeden spolu uděláme, jo? Ještě jeden. Ne? Tady půjdeš, motýlku. Tak. To jsou malinký motýlci. Vidíte je tam, malinký motýlci to jsou. Tady máme hotové naše mafiny s čokoládičkou a motýlkama. Dobrou chuť. Teď už jenom ty mafinky pěkně vyskládat do krabičky, abych je mohla uklidit do špajzu.
přikrýt. A jdeme do špajzu. A máme hotovo. Ahoj!